naplánovat štěstí. To řekl Sigmund Freud. A co vy, věříte na štěstí? My vám tady dáme 4 lístek. Stalo se vám něco šťastného? Určitě. Můžeme se zeptat, co pak? Jsem tady. A sbíráte 4 lístky? Tak my vám dáme jeden do sbírky. A teďka vám třída 6A se pokusí přinést štěstí. Oh, yeah.